Fanoušci Zlína chtějí pomoct Zdeňku Grigerovi a tak vylepují různě na lampách takový zajímavý inzeráty. Hledá se útočník. Co hledáme? Výšku minimálně 185 cm, minimálně 10 gólů za sezónu, střely na bránu, nula střel do dřevnice. Jo. A Killer Instinct. A nabízíme místo výkonu práce v centru města, prostředí bez konkurence na tvém postu. To by se ti, Milane, líbilo. Pravidelné zápasy ve Fortuna Lize a nejlepší fanoušky Forza Ševci. To je vtipný, to je dobrý. Je to dobrý marketing? Je to vtipný, ne? Jo, je to super. No. Je to super. No akorát škoda, že to nemohlo být větší, no. Je to jo. Je na té lampě jenom, co čurají ty psy a děda, co tam k tomu přijde, tak se... No tak oni tam nepsali zdraví oči, protože to rovnou vlastně velikostí letáku to určili. Ale byli tam nějaký utržený ty. No přesně, někdo zavolal. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.